Kdyby Ester nezapomněla na svoji minulost, že byla obyčejnou židovkou, teda obyčejnou v té době, obyčejnou z pohledu těch lidí. Protože kdyby na to nezapomněla, tak vlastně si řekne, já přece jsem nic, já jsem obyčejná židovka, já nemám ani rodiče, vždyť umřeli a mě tady vychovává strýc. Jak já můžu se ucházet o místo Boží královny, nebo královny krále, jako jo. Kdyby ona tohle neměla v sobě vyřešený, tak tam prostě nikdy nemůže jít. Kdyby Mojžíš si to v sobě nevyřešil, to, že zabil Egypťana, tak nikdy nevstoupí do toho Božího povolání. Abraham úplně stejný. Kdyby nezapomněl, odkud vyšel z těch Ur kaldejských a neposlechl Boha, tak se nestane to, co se stalo. Kdyby David pořád trval na tom, já jsem ten pasáček, já přece nemůžu, já nemůžu tomu pomazání Samuelovu vyhovět, já nemůžu vstoupit do role krále, tak se nikdy to Boží slovo nestane. Stejně tak učedníci byli rybáři, ale šli za Ježíšem a přijali jeho povolání. Pavel, apoštol Pavel, víte ve Skutcích 9, jak to tam je, jak on se vzpíral proti Kristu a to světlo ho najednou osvítilo a Ježíš prostě ho oslepil, nebo Bůh ho oslepil na 3 dny. Ale on zapomněl na tu minulost, když zjistil, jaké Boží povolání tady pro něho je. Tak řekl, já ti budu sloužit. A zapomněl na tu minulost, že tady vraždil křesťany. A ty, když tu minulost vyřešíš svoji, potřebuješ na ní zapomenout a vstoupit do Božích plánů. Potřebuješ zapomenout na to, co jsi kdy dělal, samozřejmě všechno to odevzdat Pánu Ježíši, všechno mu to dát a vstoupit do Božích plánů.